Krásný den, já vás moc vítám u nového videa. Dneska to je video o mých vlasech. Já mám zrovna den, kdy vůbec nejsem se svýma vlasama teda nějak extra spokojená. A zároveň tohle video natáčím už po druhý, protože neříkala jsem tam úplně všechno, co jsem vám chtěla říct, takže než abych vlastně tam jakoby dávala nějaký průstřihy jako z budoucnosti, řekněme, jak to youtubeři dělají, jsem si řekla, že to radši natočím znova, aby to dávalo větší smysl. A pro jistotu jsem si to i tady sepsala, abych opravdu na nic nezapomněla. Takže to je takový i důvod, proč tohle video nevyšlo dřív, ale vychází až takhle pozdě. Původně jsem ho chtěla opravdu mnohem dřív, ale jak jsem říkala, tak natáčím to po druhý. Zároveň bych se chtěla omluvit za nějaký zvuky v pozadí, ale jak víte, tak já žiju s dvěma pejskama, zároveň mám doma dneska i manžela, takže asi bude slyšet, jak normálně jako ťapkají ty pejsci, nebo Dani bude slyšet, tak to se omlouvám. Mimochodem, to je zrovna to ťapkání. Taky jsem chtěla říct, že tohle video prosím neberte jako nějaký návod o to, jak se starat o vlasy, protože já nejsem žádný profesionál, nejsem kadeřnice. Beru svoje vlasy, nebo starám se o svoje vlasy tak, jak nejlíp umím, podle toho, co si myslím, že je pro moje vlasy dobrý a co jsem si tak nějak za ty léta i osvědčila, že působí nebo funguje na mojich vlasech. Takže to prosím opravdu neberte jako nějaký návod, je to opravdu jenom video na vaši žádost. Hodně jste si o něj psali, jak už na Instagramu directu, tak i právě pod videama. Já mám svoje vlasy od přírody úplně, ale úplně rovný, což chápu, že někomu by mohlo vypadat super. Mně to přijde strašný, protože já, i když mám docela dost vlasů, tak ty vlasy jsou extrémně, ale extrémně jemný a slabý. Tak to působí, že mám vlasů hrozně malounko a nemají vůbec žádný objem. Zároveň právě jak jsou rovný, tak na nich i strašně těžko drží nějaký styling, takže musím používat lak na vlasy. Já používám tady ten od Taftu a buď to tenhle ten zelený na objem, anebo takový ten černý, vím, že tam je něco s kašmírem napsanýho, ale nemám ho teď u sebe, takže vám ho neukážu, každopádně v průstřizích ho tady uvidíte. Kromě toho, že mám teda vlasy extrémně rovný a nic na nich pořádně nedrží, co se týká stylingu, tak je mám i u hlavy snadno mastící se, fakt jako hodně rychle se zmastěj, ale zároveň v dílkách a hlavně konečky mám hodně suchý a mají sklon k lámání se. To dřív vlastně bylo i posílený tím, že před několika lety tak jsem si vlasy odbarvovala chemickou blond a to způsobilo akorát ještě větší problémy s mýma vlasama, takže jsem se rozhodla, že se budu barvit henou i na úkor toho, že teda nebudu mít světlé blond vlasy, ale budu je mít tmavší, protože čistá hena je spíš takovej měděnej tón, je to prostě barva do červena, není to vůbec světlá barva. Ale pak jsou tady henové barvy, které jsou v podstatě směs různých bylinek barvících. Ani hena a ani tady ty henové barvy tak nedokážou ten vlas zesvětlit. Jak už jsem zmínila, tak ty henové barvy jsou v podstatě bylinky, které ty vlasy nějakým způsobem nezatěžují, neničí je. Naopak oproti chemickým barvám, které pronikají do té struktury vlasu, tak ta hena ten vlas jenom obalí. Tou henovou barvou nebo henou se můžete v podstatě barvit, jak často chcete. Protože právě nenarušuje žádným způsobem tu strukturu toho vlasu a naopak mají takový ty pečující účinky. Co se týká mě samotný, tak protože barvení henou nebo těma henovýma barvama, ono je to v podstatě to stejný, je dost časově náročný a v podstatě i co se týká úklidu, protože kdo teďko zná henu nebo nějakým způsobem s ní pracuje, tak ví, jaký je to. Teďko promiňte to slovo oser, je to v podstatě blátičko, který se na ty vlasy nanášíte a není tak snadný ho nanášet rovnoměrně, myslím to blátičko, tu henu. A pak i to vymejvání vlasů, takže to je dost náročný a já úplně nerada dělám bordel. Já si svoje vlasy barvím zhruba tak jednou za měsíc a půl, dva měsíce. I když si vždycky říkám, nemusím se barvit častěji, ne kvůli té barvě, že bych měla nějaký extrémní odrosty, ale právě proto, že vždycky po té heně mám nádherný, krásný vlasy. Je fakt vidět, že to ty vlasy posiluje a zároveň ta hena dodává takový jako objem hezký. Ale z nějaký mojí lenosti prostě to častěji nedělám. To barvení henou jsem vám nenatáčela, ačkoliv jsem se barvila teďko docela nedávno, je to asi dva týdny zpátky.
Právě z tohohle toho důvodu, že to je fakt náročný už jenom samotný, samo o sobě je to náročný. A taky jsem se barvila večer, takže ty světelné podmínky už nebyly úplně ideální a jak natáčím na telefon, tak ten telefon prostě za špatných světelných podmínek vůbec nemá žádnou kvalitu ty videa. Pak co se týká nějakého pravidelného zastřihování, tak já ke kadeřnici prakticky nechodím, zastřihávám si vlasy sama, tak nějak jsem se naučila, ono hlavně, když máte už delší vlasy, tak nepotřebujete nějaký sestříhávání nebo nějaký náročný sestřih, takže si myslím, že to zvládnu úplně v pohodě sama doma, myslím si, že tak jako každý z vás by to zvládnul sám doma, ale teďko na podzim nebo ke konci podzimu jsem šla po hodně, hodně dlouhý době ke kadeřnici, která mi ty vlasy úplně zarovnala a dala jim nějakým způsobem tvar, protože a jsem si říkala, že čas od času je asi dobrý jako zajít ke kadeřnici. A co se týká pak ještě i nějakého samotného stylingu, tak já si vlasy takhle čas od času natočím na klasický županový pásek takhle. A natočím si, většinou si nechávám přes noc, což je asi úplně ideální, pak ty vlasy i díl držej natočený. Teďko jsem na to neměla úplně tolik času, takže jsem mi měla na natočení asi tak hodinku, takže předpokládám, že v průběhu tohohletoho videa mi ty vlasy klesnou, když doufám, že ne, tak uvidíme. No a to by bylo asi tak nějak všechno. Vlastně ještě jsem chtěla říct, tím, že mám ty vlasy rovný, tak nepoužívám žádnou žehličku, ale natáčím si vlasy právě díky toho pásku, díky tomu pásku. A nepoužívám ani kulmu na vlasy, protože pak s tím nejsem žádný kamarád. Já se docela i bojím, že se spálím, vždycky jsem hrozně nešikovná na to. Ale pokaždý si vlasy fénuju, což asi není úplně zdravý pro vlasy. Mám úplně obyčejný fén od Remingtonu, ale právě tím, že používám tu henu nebo ty henové barvy, používám i víceméně přírodní produkty, tak si myslím, že to zase až tolik nevadí, že to vynahrazuju právě tu péči tady s těma přírodníma produktama, co pak uvidíte vlastně i v průběhu videa. Prvním krokem mý péči o vlasy jsou různý oleje a séra. Nejradši mám arganový olej, který musím absolutně dokoupit, ale i ricinový olej je super. Mimochodem ten můj je od La Saponaria a jak můžete vidět, úplně se mi smazal z něj nápis. Tentokrát jsem ale po delší době sáhla po tomhle séru od Manufactory, který je proti padání vlasů, nebo proti vypadávání vlasů, a nanáším ho ke kořínkům a pak důkladně masíruji. No a na závěr ho nechám chvíli působit. Zhruba po půl hodině si jdu vlasy umýt a já šampony a balzámy poměrně střídám, ale nejraději mám tyhle šampony od Inecto. Už jste je u mě mohli vidět v mých starých videích a jde o šampony, které mají z 95% přírodní složení, krásně voní a hlavně na ně moje vlasy dost dobře reagují. Šampon si nanáším vždycky jenom takhle k hlavě, nikdy ho nedávám úplně do dýlek a snažím se pořádně šampon masírovat. Pořádně si tu pokožku hlavy prokrvit právě takhle masírováním. Vlasy si myju šamponem většinou jen jednou a jen v případě, že mám vlasy hodně špinavý od třeba stylingových produktů nebo od různých olejčků, tak si vlasy umyju dvakrát. Vždycky ale pořádně šampon z vlasů vymyju, protože i malá bublinka umí udělat pořádnou neplechu. Před nanesením kondicionéru si vlasy takhle vyždím, aby v nich nebylo zbytečně moc vody, která by pak ten kondicionér úplně zbytečně ředila. A opět používám tenhle od Inecto. Občas si dám na vlasy i masku, třeba tuhle takhle od Garnier. A opět se snažím, aby ty produkty byly vždycky co nejvíc přírodní. No a vždycky, když používám kondicionér na vlasy, tak už si do nich nedávám masku. A naopak, pokud mám pocit, že by vlasy potřebovaly víc vyživit, tak použiju masku na vlasy, ale už do nich nedávám kondicionér. A tady vidíte, jak si ten kondicionér pořádně masírovávám jakoby do těch vlasů, aby krásně působil. No a následně ten kondicionér pečlivě z vlasů smeju.
No a na závěr si na vlasy pouštím studenou vodu, aby se ty vlasy jakoby uzavřely, nebo ta struktura vlasů, aby se uzavřela. Mimochodem v tomhle videu zazní slovo vlasy asi hodněkrát. Nakonec z vlasů vyždím mu přebytečnou vodu a zabalím je na pár minut do ručníku. A ten ručník na hlavě nemám nikdy díl než 5-6 minut, aby se mi ty vlasy nezapařily, a pak buď to rovnou fénuju, nebo je někdy i nechávám ještě trošičku proschnout na vzduchu. Když už mám vlasy trošičku proschlejší, tak beru do ruky hřeben, já používám Tangle Teaser a upřímně si nedovedu představit život bez něj. Už je to za mě ten nejlepší hřeben, který jsem kdy měla, a mám ho jak takhle tady v té verzi na mokrý vlasy, tak i takový té mini verzi do kabelky, a dřív jsem měla i ten úplně původní Tangle Teaser, který byl taky super, ale takhle s tou rukou je to lepší. Jednou za čas je taky důležitý si hřebeny očistit, stačí na to mýdlová teplá voda. No a pak si nastavuju na fénu studenou teplotu a ještě takhle v předklonu si dovyfénuju vlasy, aby získaly objem. No, omlouvám se za to, jak se na následujících záběrech tvářím, ale hrozně jsem se soustředila. A chtěla jsem si udělat vlny za pomocí právě županovýho pásku. A to si jenom takhle obotávám pramínky postupně ze zhora dolů na hlavě okolo toho županovýho pásku. Je to strašně jednoduchý a většinou si to nechávám na hlavě zhruba přes noc, ale tentokrát jsem měla jenom hodinku na to, takže se zvědá, jak mi to vydrží. No, asi to není úplně, jak kdybych to měla celou noc na té hlavě, ale i tak je to docela v pohodě. A já si vlasy vždycky, fakt každý den, fixuju vlasy lakem na vlasy. No a to by bylo všechno pro dnešní video. Já doufám, že se vám líbilo a že jste si ho užili. Budu ráda za váš komentář, za like. Pokud neodebíráte můj kanál, tak vás poprosím odebírat. Čím nás tady bude víc, tím to bude lepší. Mě to opravdu moc potěší. Ke mně můžete sledovat na Instagramu. Link na něj budete mít dole v popisku. A my se uvidíme u dalšího videa. Čau!